Cerepes versus Azuma Dragon. Budeme startovat, připravit. Spát! Spát! Jdeme, no, dávej, dávej! Jedem, Cerepes, jedem, jedem! Paráda! Tlačte, tlačte! To je ono! To je ono! Drtě, drtě! Odrážete! Dávej, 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 dávej! Makáme, makáme! Lidi, šlapej, šlapej! Krásnej souboj! Jedem se repes! To je ono! Drčte, drčte! Jo! Metr! Půl metru! Půl metru! Jo, jo, dávej! Jo! Vyhráli jsme! Ale! Přivejte! Závodíme s vámi, že nevyhrajem se repes! Krásná práce! Tam co říkal jsem ti, že jak přijedu, takže... Jo!